vás vítám u tohoto dnešního videa a dneska bude, jak skladuji kosmetiku, ale pouze přemístěn. No takže jdeme na to. Takže skladuji ji už ne tamhle, ale tamhle. Tady. Takže já jsem to otevřela a tady můžete vidět nápis kosmetika, I love makeup a tady ještě love, ale vy to nevidíte. Takže takhle a jdeme na to. Takže začneme odsud. Tady mám takovou taštičku od L'Orealu, takovou prostornou, já si ji často beru na cesty. Já vám ji ukážu. Takhle vypadá vevnitř. Takže tak, já si tam takhle. Tady mám moji Little Spetchup, hned, co držím, takhle. Spetchup. Tak, tady takhle mám moji takovou soupravičku, nebo nevím, jak bych to řekl, takováhle puntíkata. Já mi takhle ukážu. Nebo ráda bych. Takže tak. A mám tady takovýhle deoš v kuličce od Oriflameu. Z řady Preppy. Šik. Prostě normální kuličkový, krásný voní. Jo, ale kdybyste si říkali, co je tohle, jak jsem to sundala. No, tady mám tohle ten jednorázový holý stroj. Do podpaží. Potom tohle ten modrý hudebnej. Potom nějaký tři gumičky. A pinzetku. Já si to sem tak nějak dám, protože já si to pak zapnu. Tady potom mám bordel, ale tady mám třeba tenhle ten úplně úžasný řetízek od Oriflameu, teda náramek. Ne řetízek, ale náramek. Já vám ho ukážu, on je takový moc hezký. Tom, ne. Vlastně takovýhle kožený. A já vám ukážu. Jo, takhle. To pak tam dám. No a bordel. Tady jako mám svíky a mám tady prostě všechno na pusu. Biokarité, lesknáty, Motivus Rocher, Pink Punch. Tady nějaký lipek, prostě hrozně hodně. Teď mi tady něco upadlo. Mluvám. Takže tak. Tady mám zrcátko, tady mám takhle jako odpad. Jo, tamponky prostě. Já to taky jednou za týden vynesu. Tady mám moje odličovací ubrousky, které jsou mimochodem úžasné. Dvoje kapesníky. Body butter, krém, body lotion. Bych to měla v koupelně, ale já to určitě. Tady potom mám takovouhle červenou krabičku. Nevím od čeho, nevím. Já vám ukážu, co v ní mám. V ní takhle štětičky a aplikátory hrozný, potom tady ten klevok toho. A mám tady barviva, nevím, kde se tady vzal, a já nevím, jak kam to dát. Tohle to je teda jen fialové, modré a červené. Já jsem to hodně používala na nějaký ty, třeba jako na převleky a tak, ale jinak to jako moc nepoužívám. To takhle dá. Takže tak. Tak, mám teda zrcátko zatím, tady mám moje štětce. Samozřejmě tady ty jsou na vodovky. A chci říct té Katčce Jíchový, že teda mý kamošce, ať si z toho nedělá srandu, protože ona už sama netočí, takže ať si prosím nedělá srandu. Takže sama netočí a jako neví nic o líčení a do tohohle mi kecat jako nebude do mých videí. Jenom takhle prokačku. Potom dále tady mám tohleto.
takhle a mám tady tenhle ten hrozný skin od Oriflame a pro mě hodně dobrý korektor od Essence Match Coref, který jako nemá úplně můj odstín, ale pod očima ten žlutý, nebo ten žlutější, takový citlivější je hodně dobrý. Tady mám 2 paletky, čím stínu samozřejmě, tady mám takový to hrneček, jo. A v něm mám teda oční stíny, tyhle. A mně prostě se stala úplně úžasná věc, že mě už tyhle ty Ultimate Sporty prostě už jako mají nějaký pigment. Já vám to jako chci otevřít, počkejte chvíli. Koukejte se. To jenom otevřu. No, otevřeno a prostě. Ne, já vám to ukážu tak. Prostě už. Já jsem to trošku uškrapala, protože jsem si dělala domácí balzám podle mam. No a vidíte. Ono už je to pigmentovaný. To je super, prostě paletky. Ty dvojpaletky nebo ty menší takové paletky. Jsem dala úplně úžasný, takže tak. Dál tady mám takové 2 krabičky, v této mám jenom jakoby obal od mobilu a v této mám prostě tušky a to teďka to nebudu otevírat. Takže to bude všechno pro toto video, doufám, že se vám líbilo a zatím ahoj.